Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z Roblox a kto pozná japonské harašivé hry, tak toto je jedna z nich, ide proti nám stena a my sa musíme trafiť do díry a jopi! To je najlepší, JC, a inak je so mnou tu aj Tpantno. Čau, čau lidi, videli ste to? Myslím, že to bol podvod, rád sa na to podívam záznam. nenahralo sa to. Iba jak som doskočil už. To je nočko, jde na věc. A je, pokryme sa, úplně ho vysmejeme, teraz ho maximálně vysmejeme, jak se... Cože? Tak buď frajer. Touhle pusou mám proskočit? Plně mimo, ty vole. Tohle to se musí i mířit. Jo. Aha. Já jsem skočil totiž do strany trošku malinko, no nic lidi, lol, jak tam někdo napsal lol v tom chatu, tady ten můj kamarád, lol. Týmový parťák, dobrého máš parťáka. Jak Máru je tu nákupy aj so mnou v týme, je tu aj Simon Trávníček, 1, 2, 3, 4, 5, 6, čau. A ide červený náš kolega, a prečo, aha, to je v pohodě úplně easy. Já myslím, že to postane. A já mám pocit. Koukej, hele, neví, drc. Tyjo, dobré. Kolik má ten JD Boy? 120, no 60, no nic moc. Ako musíme sa priznať, nehráme to prvýkrát, i keď TNOčko by to vyhovoval, kebyže poviem, že to hráme prvýkrát. Hráme my to hráme prvýkrát. Druhý. Ne. A proste ja som už top. Už som aj minulú hru bol top, aj teraz budem top. Ty brďo! A je. Vy dostávate dosť dobré veci, pozdrav. Úplne super, a úplne to... Wow, viděl jsem ho z okna, já jsem ve třetím patře nakupuju, víš? Ale mají to tady předdražený, počkáme, až budou výprodeje. Oh, to by mohl dať. To je celkem easy. Má hodně jednoduchý, to proskočí jak já. Jo, super. Simon, prostě. A další modrásek, pozrieme se. To netuším, kde je díra. Hube? Jo, hube. To je zase mohol dát, to je jednotka. Kdo to byl, to je od nás nebo od vás? Ano, to je od vás. Zase od nás? Jo. Já hraju s noobama, hroznýma noobama. Hlavně, že ty si to dal. Tak já jsem nevěděl, že se musí i mířit, jako abych stál kolmo. Jo. Bacha, jdeme traja. Pozor, jdu se na to podívat z dálky. Tak, jestli si dáš to účko, tak si bůh. Neví, Jeezy. Já jsem zapnul, že musím klikat! Já jsem dal automatika, vieš, že 1, 2, 3, 4, 5 tlačítka. Já tam naházím balónky zatím nějaký. Noob. Chod do ryti, ty vole. Noob, ale koukej na frajírka teď. No, tak to jsem zvedavý, frajírku, ukáž sa. Budem jenom ležet. O, pohodě, to bych mohl dát, to bych já mohl dát. Ale jak si k tebe? Tyba, co blbnete? Jo, dobře. Ale jeden to nedal. No, ale nespad. Teď už jo. Ale já bych mu dostal nějaký bodíčky za tu moji frajeřinku. Dostal jsem 10 bodíčků, ale jenom. Je 10 jenom? To je nefér. To je úplně fér. Ty koko, úplně jsem to pokaz šla, ale já jsem fakt, proč to není na 1, 2, 3, 4, 5? Červený tým prej vyhrál, říkají. Jupi. Nesouhlasím, prodávám protest, aby proskoumali kamerový záznam, se mi to nezdálo, tam u JZ-ho. A máme tu druhé kolo, tak uvidíme, teraz nám premiešava týmy. Kam jsi zmizel? Jsem modrásek, ty jsi červenásek, takže zaujímavé. To ty jsi? Aha. Takže nás zaujímavé prestriedalo. So štyrmi, čo je dosť nefér, si myslím. Já ani nevidím ty lidi tady. Pozrieme si questa, To by mohol dať, to je iba jednotka. A Simon Trávníček je u mě, super. To je iba jednotka, to dá. Máte dobré video, už je tady zase ta Nikča. On to nedal! Ale při jeho štěstí bude mít, že si lehne jenom. Easy. Počkej, ne, které to nejde? Neví, ne, ty nevíš. Vole, druhý. Dobře ty. Jupi. Co to tam píše, Vere? Já jsem vo vodě, chuj. To bych mu započítal normálně. Vere, hashtag. Ahoj,
Ahoj, Nikčo, ahoj. Ahoj. Protože nevím, jak se píše. Ona se se mnou nebaví. No, ano, protože nevíme jsi... psát. Kdo jde? Jo, já jsem na... Jo, srdíčko, ale zase to dobrý srdíčko. To nedáš. Já ne, nedáš. Protože já si nemůžu stouhnout rovně, víš nedáš, co? Nedáš. Ahoj, zle. Dobře, zatleskáme mu. Clear, střídáme. Simon Trávníček taky jásá, super. Nikče jásá, všichni jásají. Pozri si kontrolsy, či tam nesu. A o, je to 10-10. Tyhle, jak se píše. No je fakt vážně mě to zajímá, hrozně mě to zajímá. Z toho nervy. Nejde na to kliknout, na ten roh tamhle? Ne. Já nevím, jak bych tady poslal zprávu soukromou, to asi taky nejde. Nikče, nejde. Dobré, dal to. No ono to je podsvícený, že jo? Jakože máš psát, ale nejde to. Ne, prostě. Já to nemám. Já jsem odletěl, ty vole. Jak to odpalkoval. Co to bylo? Dobré, aj to jsi vy, já jsem modrý, já jsem zabudl. Můžeš fandit i našemu týmu, ne? Je to úplně v pohodě a nic se neděje. Já jsem za ženami. No a jde modrásek, takže to easy. Chlapík to dá, to musí dát, ty kokos, úplně. Tohle nedá. Chlapu, jak kam jde? Úplně. Hele, hele, to je panikář. Ne, to, čo ty? Noob. Úplně easy, medzerník, prostě len medzerník, nic jiné, ty vole. Ne, on to poser. Nejde, no, prostě to tady nejde vzát. Kdo to napsal? Ty jsi to napsal? Ale nevím jak. Ty vole, dvojitý V tam bylo. Takže jsem musel mačkat na začátku dvojitý V. A mám to. Ne? Jak? Vedla numloku. Vedla lomítko. Ale jinak hráče. No jo, ty my jsme hráli, ty jsi podvodník Jay-Z. Ne! No, noob. Stihl jsem. Uh-oh. Prečo? Ty vole, uhni! To je retard! Teď! Jay-Z tě posral. Já jsem zase klikal 1, 2, 3, 4, 5. A už mi jak to píše. Noob, moc jsem ve videu. Noob. Katarití. Noob. Katarití. Já se s těmo nebavím. Ugu, spíš ge. A máme tu tretie kolo a posledné pre nás a uvidíme. Počkej, teraz to bola remíza vlastne. Prvýkrát sme vyhrali a teraz remíza, tuším, nie? Noob. Ja myslím, že sme vyhrali, takže to je jedna a poslední kolo rozhodne. Tnočko, Nikča a ja som s neznámymi ľuďmi. Ale som zase v červenom týme. Úplne easy, ty vole. Na pohodku, chlapík, to musí dať. Ne, dá. Jo! Jo, ja som videl, že spadnul. Ne. Kde jde? Nevím. Jaký já jsem tý modrej? Aha, tak musím fandit teďka. Ty vás stůj rovně a proskoč to jenom mezerníkem. To ani netreba preskakovat. Aha, treba. Já víš, že jo, ne? Jo, treba. To je blbec, vyhrává červený tým, červený tým. 10 bodů, ano, vidíme to tam. LOL, tam někdo napsal. Ano, to bylo přesně LOL. Jinačí slovo tomu snad nejde. Hele, Jay-Z jde, tak pojďme se na něj podívat. Noob, já tady jdu nervózní slovem noob. Ne, já nechci kupovat prachy, proč mi to furt chce kupovat Robloxy? Protože víš, že na to máš noob, už tady píšu noob. To máš lehký. Ještě to máš skoro v centru. Nedokáže to vycentrovat, panikaří. Ne, ty mohlo to ryčí, ty mohlo. Já. Noob, lidi, koukejte na obrovský noob. Chodoriti, ty vole. Noob. Jdu tam tročko, já teďka. Tročko. Pokud. Jo, to tak tohle to je easy game. To je úplně v keli, easy to je podraz, ty vole. Mám musí lehnout teď? Ještě ne, teď. To je podraz, podaj by tě to chcelo seknout, hajzle. Noob. Chodoriti. Ale ten červený klouček, já chci vyhrát, jak tam píše. O, to je nočkově angličtinu. Ano, safe, ale někdo tam dává safe. Si myslí, že se tady programuje, jak tam dal to lomítko. Ano, děti si taky myslí, že se tady programuje. Jsme tady na programovací olympiádě teďka. Tak tohle je easy, kdo to je? To je náš tým na červenáce. To stačí asi dvojka. Něco to seklo. Ale
Začalo stát, koukám. Jo. Ale ten kluk je to možná překvapený trošku. Tady používáte ty heky s těma lomíčkama, pak se to celý kousne, tyjo. Takže rozhodne závěrečná fázička, až tam dostá celý tým asi. Někdo je pěkný. Já? Teď je tady u mě. Aha. My se tady bratříčkujem. Uh-oh, Nikča to pokazí. Nikky. To nedá, prostě to nedá, v žádnom případě to nedá. Ale, hele, ježiš. Noob. A píšu jí, nevám. A je, teraz jdu to je kombinovat. A pozor, já jdu fandit na druhou stranu, tam budu jezdit zase znervozňovat. Kodori ti ty vole, nějak... Ty ale tohle těsné. Tak to je nefér, měli nejjednodušší věc, co mohli dostat jako. Opravdu nejjednodušší věc a my budeme mít určitě, že budeme muset tři různě proskočit. 50 versus 10. Ale a koukej se, jak my budeme mít, že budeme muset proskočit tři věci nejmíň. A už to vidím. Jestli jo, tak je to podplacený těma lomítkama prostě. No ty vole, to je nefér, ale. Ach je. Jo, čo? Ježiš, to je noob. Noob, ten biker, tyjo. Vy jste to dali. Takže remíza. Ale není, 540. Ten klukček nám to tam pokadil, no. To je škoda. Takže JZ o tým opět vyhrál, no. Dáme ano. Ještě jednu. Tak můžem. Takže začínáme další kolo, už naozaj dáme posledné. A tento raz je JZ s Nikčou. A já tady jedu na míčku. Ale noob. Musíme... Ty vole, jo, Elza. Čo robí? Oh jo. My god. Čo spravil? Takovýhle lidi do týmu, to je zlo. Ty vole, ne. La. Opla. Emily. Moje Emily jde na věc. Tak pojď, Emčo. Jdu ti fandit. Pozdravíme se. Pojď, co má za šáteček, to je vymoděná. To skočíš, jednoduchý skok, dvojka. Ježíš, kam jde? Co děláš? Dobrý, skoč! Ježíš, yes. Ona rozsekala ještě lidi tady kolem, koukej. Dizzy ho tady zabili ještě. Ale bože, tak ona... koukám, že s Jay-Z máme hrozný lidi v týmu. Jay-Z jde na turnovačku. Jdu rychle napsat noob, abych ho znervoznil. Já to nečítám. Ahoj noob. Musíš je vidět na kameře. Nevidím. Tak to má jednoduchý, dá jedničku a skrčí se. A to bylo těsné. Kdybych mu to možná neřekl, tak neví. Já jsem rozmýšlel mezi jednotkou a dvojkou. Dvojka je naskok, nevím. No, to však právě. Ach jo, tak teď jsme mu zase JZ poradili, takže... Aha, počkejte, Nikčo. Kde jsi zas? Tady nahoře lezu, po stromě. Aha. Já se nakoukám z velké výšky na vás. To dá, to je easy. Tyve, pojď, co má meče, tyve, ten to prostě musí znát, takovýhle to věci. To je jasné, a úplně na pohodku. Ty tě šikmo. Tyjo, vado, já to věděl, to je šikmo, ty vole, to jsou... ale dal to? Ne, not clear, dobré. Jupi. Ale bože, já to věděl, jak stojí šikmo, to bylo jasný, že skočí do strany. A proč mám lidi v týmu takovýhle? Nikča, 359 turnuje. Čo? Nikča, máš tam Nikču? Jaj, kurňa, a-ou. Jo, tak to by mohla dát, to by mohla dát, no. Dáme se na Nikču. Jo. Easy game. 20-0, tak lidi, to vypadá pro tým modrých velice zle. Ako na konci ještě to můžete zvrátit, keď všetci... Ano. To je nočko, jde. Pomenat to. Teď uvidíme kapitána v akci, který ten tým potřebuje podržet. Noob. Ty za to paní. No tohle ta paní, tady minule... Tam stál šikmo. Si krivo. Ty švejde, kapitán musel podržet ten tým. Jú, clear. Fůj. Yes, jak tam psal někdo, yes. 20-10, Chodori ti ty vole. Hlavně, že tady máme ninji, tyjo, takovýhle. The red team is up, a je. Tak, pojďme se na to podívat teďka.
No tak, rychlo. Musíme znervoznit Jay-Z hlavně. To Ježiš, to je jednoduchý, to ta je dvojka, jednoduchý. Čo mám dať? To je, neřeknu, jedničku, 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 jedničku. Jo! Jo, nedali to. Nedali to, prosím, ať se jim to nezapočítá. Not clear, yes, máme šanci lidi srovnat. Ale já tam mám v týmu takový manťáky, ty, že si to nedokážete představit ani. To bylo je by dobré, kdyby jsme měli ležení, to by bylo fajn. Ležení, prosím, ne, ležení, ne, bylo prostě, si nám ležení. Úplně to jisté musíte mať. Ležení, pojďme, podáme leženíčko. Ne, ne. Jo, ne, ale to nevím, jestli se tři naskládáme. Ano, toto máte problém. Co, oni se všetci prehajzlíci. Pojď, šoupni se! Jo! Jo! Jo, vado! Jupi! Ty, vado! Tak jsme dnes rozsekali veľakrát tým TNOčka a myslím, že to lepšie byť ani nemôže. Ja vám všetkým ďakujem, ktorí ste pozerali. Nezabudnite dať like, comment, dislike. dislike, jo, pro tým červených, prosím vám, díky. A TNOčkovi ďakujem, že tu so mnou bol. A my jasný, pohode, čau. A my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne, čau.